Ahoj lidi, zdravím vás u dalšího videa z The Forest. Tamto video se mi vyplo, já se omlouvám, už by to mělo jít. Už by to mělo jít, ale jo. A my to jdeme dohrát. Moment. Kde jsou zvuky? Jo, já nevím, ono je to totiž hrozně nahlas. Halo, halo, halo! Já teďka budu docela jakoby řvát, jo, protože já chci, abych šel aspoň trochu slyšet. Bum. Cípl. Ten nahlas. Až to milé není, jo. Co, ale by mě zajímalo, co to tam je, jo. Jinak, jak jste si už mohli všimnout, tak ti lidoidi jsou trošku hloupí. Protože mě viděli a nešli za mnou, jo, takže jsou hloupí. To už jste si mohli všimnout, ale já teď nevím. Ty, oni tam nemají náhodou vesnici, on to tak vypadalo, jak tam běželi. Čeká, klacík. To je dobrý. Klacík se vždycky hodí. Ale ne, není to tam to letadlo, že ne? Ty jestli tak mám problém, protože oni jsou blízko toho letadla vždycky. Ale ne. Dívejte. 3, 2, 1, go! A je po tobě ty smrade. Já jsem mě nechtěl trefit, sorry. Sorry, já dělal si za mačko ocas, co? On je fakt mrtvej. What, jo, zabil kladama? To jde? To je taková reálná hra celkem má jako. Zase tady budu přískat a ty vole, pták blbej. Hep, čo, ptáčku. To je hajzl. Já bych celkem chtěl aj listy jako. Z čeho padá listí? Klacík? Z tebe padne listí, já to vím. Jsem pevně doufal v to, že tam padne z toho, ale... Tak co? Tě zničím. Jo, ale máme docela hlad. Baterka. Má jedna tyčinka. To je málo. Lidi, jdu na výpravu. Já to nemůžu ani brát, jo. Za chvilku půjdu na výpravu, protože já potřebuju jídlo. Nebo mám konec prostě. Jídlo se musí prostě... Já takový kraval! Ty vole se. Hej. What? No to padalo na mě. Tyjo, 76 kládeště. Ty vogu. Ten moc ještě těch chlapců. Jsou tu někde kufry ještě? Já jsem měl ty kufry brát, já jsem hloupý. Čím se vůbec skáče? O, mezerníka, no. Nemám, proč to nemáme jedničku jako v Minecraftu? Tomáso tady může nechat? Nebo ne, proč bych ho tu nechával, na co? Proč? Když ho můžu brát sebou. Co tam je? To je keř, to není člověk. Tyjo, ty keře jsou tady tak divné, že oni vás nemají zmatou. Co to je?
What? Tady se normálně povaluje pití kolem. Byl bych radši, kdyby se tady povalovalo jídlo. To bych byl rád. Kufr? Kufr, kufr? Kufr? A to je šutr. Kolik mám vůbec těch klasíků? 9. Jasně. Bojím se lidi, jo? Bojím. Kdyby vás to zajímalo. No, je to tu. A zase je dobré, že ho mám blízko, že budu mít blízko a jídlo. To je ta dobrá část. Čau. A jak to, že jsem se bral tak moc? Slyšeli jste to? Ty zvuky jsou tu tak děsné! Ale tak děsné, že normálně už se začínám bát. Vlastně už jsem se bál. Dobrý den, paní letuško. Co to je? Hele! To je dobrý. To se bude určitě hodit někdy. Nevím, čeho, ale bude. Jo, já už tu nevidím žádné kufry. ty kufry by se měly respawnovat nějak. To je průvan, no. Stejný sakt, jo, no. Chytej, idiote. Tam si běž. Mám tyčinky? Nemám ani. Mobil s červeným displejem. Tady mi to. Jo. Kdyby ten proběh kanibál, jo. Co to je? To je jako fakt jim, jako? Jako já to s nima doplním se mi to. Ty počkat lidi. To zkusím. Teď se budu koukat. Jo, fakt, ono to fakt funguje. Ty, ono to fakt droste, ty. Ale já to neberu. Jak to, když beru ty kytky? Co to je tahle? Ty vogo, 125 klad, what? Čím to zruším? Erkem to otáčím. Já to nechcu. Pryč s tím. Ne, fakt já ztratil barák. Nebo ne? Jo, ne, ztratil jsem ho tady. Ne. Ale no, no, fakt. No mi začíná noc. Mačka, mečko. Už to nejde. Ty vole. Tak já to nechápu, ty jo, jako jo. To je divná. Tak ale počkat, jako. Vážně hodně divná. Konečně. Tak dva bych si vzal.
chyby. Těch to bude určitě dost. Šutru je vždycky dost. Ale klacíky už mi pomalu dochází. To je vynikající. Serka. Hej. Ten vymakaný lidi. Nejde to nějak uložit? Čekat. Já nevím, to asi ne, to asi až budem mít barak. Sníme hřibky. Ty hřiby hrozně málo doplňují. Vidíte ho tam? Ty šutry tu nejsou, lidi. Ale šutr, myslím, že 3 šutry jsme to potřebovali, že? No tam sedí ten jejich král, nebo kdo to je? Aspoň tak vypadá jako jejich král. Ne, já nechci zase umřít. Pak si budu koukat na to video a budu se hrozně bát. To je najednou den. A teď bác a je noc. Tak jako tahle ta hra jako je horor. Budem poslouchat. Budem poslouchat, jestli nepřijde Ježíšek. Ale jako jo, jde to. Jako osvícené to tu je. Jo, jde to. To půjde, lidi. Ono, světla je dost, jako jo, musím říct. Jednoho kanibala, budeme jim říkat kanibalova, nebo... Ne, lidojedi. Ti lidojedi, no, zatím dneska, nebo tuto noc, jsem zahlíd jenom jednoho kanibala. Lidojeda! Ježíš, kde jsem to slyšel, ten kanibal, to teď budu říkat furt, jo. Lidojed. A lidi, víš co? Víte co? My jsme dobře začali. Nebo teďka aspoň, jo. V tom druhém dílu, teďka, jo. Je to v pohodě, protože jako, jo, dvě takové lampy už, jo. Zhasnout to myslím, že nemůže. Kolik máme vůbec? Jo, ty vole. Co je dobrý? Co je? Jsi zhořel? Sakra, nemám jídlo. Ty vole, já se to vyleží. Ale tačku. Jestli pírka chcou, to se bude hodit. Taček malinký. Tam by nějak mělo jít aj sečko, no. Jasně, lidi. My dobře začínáme, ale jako vím, že se mi moc asi nedaří, ale jako co děláš ptáku? To prdele! Ti zasraní hajzlova! Ty vole! Drhněte! Já budu krutý na vás. Drhejte, dokud jsem ještě milý. Za chvilku to dopadne špatně. A tam na vás vletím, že uvidíte, že ucítíte moji sekeru, smradi. Jdou pryč. Asi. Myslíte, že jdou pryč už?
Já bych řekl, že jo, jako nejdu za mnou, nevidí mě ještě. Já se bojím, jsou tam tři nebo dva. Já nevím, za chvilku přijdu s celou jejich rodinou bez tak. Vidím? Já vám řeknu, to je takhle pokaždé. Pokaždé, jak jsem hrál do Forest. Jo, postavím si baráček, nebo stavím si takový baráček. A přesně jak je noc, oni takhle přiběhnou. Lidi, my příště, jestli teďka chcípneme, tak my si rozehrajeme novou hru. Jestli to teďka nedáme, jo. A prostě my si to dáme vidět 200 metrů od nich, ten barak, protože aspoň bude klid, jo. Pokud nenajdeme další vesnice. Tak už běž, já už tu nejsem dávno. Já už tu nejsem, vidíš, že už tu nikdo není, tak můžeš žít. Kámo, prosím, vypadni odsaď. Co tu hoří? Pták nám zhořel. Oni se podle mě bojí toho ohně. Se dá říct, že oni se bojí toho ohně. Ale co to je toto? Je to ono? Jo. Sakra, tři šutry mi chybí. Ne, já už nikam nejdu, ale... To je celá jejich rodina! Já ani nejsem připraven na boj s nima, prosím! Teď se modlím, ať odejdu, já nechci umřít hned v druhém díle. Ne. Ani barák nemám dostavený. Zapadá už to slunce? Ne. Měsíc, jaké slunce to je? Slunce už dávno není. Hej, lido jedi, vyserte se na mě. Na co vám sem, když už jste mi na začátku ukradli syna, to musíte ještě mě ukrást? Jako já taky, já vám tu chci postavit krásný domeček. No vlastně ne vám sobě. Super, už tam nejsou. Ty vole. Oni lezou i po stromech, ty. Kdybych ho viděl na stromě, tak by to bylo... Ty, já jsem sedla jak to ptáka. Kdyby lezou i po stromě, tak bych je aspoň pořádně viděl, nebo vy byste je viděli. Ty vole. Až bude domek, tak se tam normálně můžu vyspat, jo? V klidu, jo? Prostě. A nebudu muset přečkávat tu noc, jo? Ale o, teďka nemám barak, nemám nic, takže... Já nevím, já si tu s váma budu povídat, takže, nevím, co chcete vědět, Jonáš dneska nepřišel, nemohl, takže, dneska, to vlastně dneska nepřišel prostě, možná zítra říkám, co ty tři šutry, mi jste jako hodili tři šutry teď, já nevím. Jo, jako tam už někde vyhazuju šutry, jo. A teď najednou mi chybí. Kde mám to jídlo? No nezírejte tak na mě, no. Jsem člověk, no. Umíte, kdybyste nikdy nevěděli člověka, že? A víš, že zabíjet umíte, že? Se svou ženuškou si tam zajdeš, no. Samotného by tě to nikdy nenapadlo, že? Ale zadek. Nevyláza. Co tam stojíte? Vy jste se tam bugli nebo co? A. Děláš? Co jsi za mě? Ty prase jedno! A oni mají taky baterky. Nejste sami, kdo má baterku. Ještě já ji mám. Víte, jak se tam svítí? Ty jo, ale jako já jsem malem chcíp hlady. Teď, kdybych si nevzal tady to, tak je po mně vlastně. Kolik mám ještě? Jo, ani ne, co to je? Já mám baterky?
Je to energy mix. Jo. Pro případ nouze. Ty vole. Viděli jste je tam dole? Tam vzadu jde jeden. Vy tu máte jako u mě doma nějakou party nebo co? Jako vidíte barak, tak už si musíte zajít, že? Jako... Nemůžete už prosím odejít? Já... Chci tady být sám už jako. Už toho bylo dost. Neviděli jste mě, nikdo tu není. Jako tak tady nebuďte. Ty vole, já myslel, že už jsem lezet, jo. Aspoň, že mám tu baterku. Ona mi přestává svítit. Lidi? Mi přestává svítit baterka asi. No tak bliká už jako. Co to je? To pírko. Jsi říkal to. Jsou tady dole někde, jako to jo. Tady jsou nějací a dole tam jsou ještě. Ještě dva šutry. Tam jde další. Já se jich nebojím, lidi, jako... Teď už ne, jako já myslel, že oni jsou odvážnější než já, že za mnou přijdou. Řeknou mi, o co jim jde, já jim to dám a domluvíme se v klidu, ani mě nebudou muset zabít, ale jsou takový sračky. Yes! Bude ráno a vy svině, já vám napraskám na prdel. Víte co, lidi? On se tam asi bugnul. On se tam bugnul, on by se hnul určitě. Až bude ráno prostě, já si připravím všude ohně kolem tady, prostě dokola si dám ohně a půjdem na bitku. Já to přeskočím ten oheň a on tam schoří někdo, on totiž skákat neumí, si myslím. Jez, je ráno, jo. Tohle asi nikdy nezhoří. To nedohoří, ne? Já myslím, že je to. Hej, je ráno, ty idioty, běž do své vesnice, kreténe. Já nevím to. Co je? Co tam vidíš? Je ptáček! Ptáček! Je... To by mě zajímalo, co to tam je. Už je pryč? Není, on tam furt stojí totiž. Je brzké ráno, on tam furt stojí. No. Jako ráno bych ještě neřekl. Co? To furt tam musí stát s tou tvojí ženou blbou? Ty jo, spadnu. Já už tam za ním mám zajdu, to. Tak mám těch pírek, co to je. A tu baterku jsem kde vzal, lidi? Já ani nevím teďka. Teď kde jsem vzal tu baterku? Tohle jsem si myslel přece, že je baterka, ale tohle ne. To nevím, jestli jsem to nenašel v tom kufru. Ale pírek nevím, kolik mám to. Tady, 7. Odejdete nebo jako co jako? Já na vás vletím normálně za chvilku. Já bych tam na ně vletěl, kdybych měl jistotu, že už tam nejsou ti jejich bratři. Jako jestli oni se nehnou, tak jako já mám problém. Protože jestli oni se nehnou, tak já vlastně umřu. Protože oni jsou silní jako prasata, jo. A už jde. Děvčico. Jo, tomu se říká oheň. Neřvi na mě, krávo. Co si jako myslíš o sobě, ty frajerko? Bojíš se mě, co?
Zalez! Zalez do té své díry. Ty vole, on má zbraň. Děvčica ti zdrhla, ty krávo. Kámo. Té holky jsem se nebal. Ty vole! Ona přiběhla ještě, děvčica. Takže jsou tu oba dva. No už klečí, já taky umím si kleknout, nebo neumím? Jež tak se mě neboj, no. Hej, já budu ninja za chvilku. Potom. Co taky hýbu, no? Vyčum na mě a zalez. Proč ty si náha? Ale pták už tam zhořel. Chceš, abys ty ještě zhořela? Krávu v trenkách? Pojď. No pojď no. Taky seknu. Tohle debil! Žiju! Tak jo, dík. Už se vás nebojím. Co to bylo, lidi? Teď mi vysvětlete, co to bylo. What? Já myslím, že už je se mnou na dobro konec a... Typ, kdybych skočil do toho, tak by byl se mnou na dobro konec. Ale je tady vůbec nešla vidět ta pláž, že tady je, no mě tady ušlo vidět, že už je tu voda prostě. Se nějak nenačetla ta mapa, co? Hej lidi, já myslím, že je se mnou na dobro konec. Ty vole. On tu mají jeskyni. Putra se vezmu. Další. Já se to tam totiž nahoře už potřebuju dodělat. Hej. To co? Ne, to není jeskyně podle mě. Lidi, jako, já si musím zatleskat tohle, jako, ale viděli jste, jak na mě vbíjeli úplně, ten chlap, ten lidujec se rozjel na mě, tyjo, jak, já jsem takhle seknul, ne, a on se, co je, to prdele, ne, what, to je voda, tak počkat, kde jsem to byl, jo, ona je tu voda, je tu. Tak chápu, no nebyla, že by to nebyla nadčetlá voda, ono to bylo to, že... No a já jsem normálně předtím byl pod vodou, tyjo. Pustě, já jsem to přežil. Já jsem teda zajímavý člověk. Já přežiju pod vodou. A hodně dlouho jsem tam přežil teda. Několik minut. Teda já doufám, že už odešli. Co myslíte? Lidi, já teď pevně doufám v to, že odešli. Protože stejně, to by tam tak dlouho u mě dělali, že? Ty vogu, já se bojím. Jako, neskočíme tam znova dolů. Kdyby se na mě zase rozjeli, tak já bych tam skočil zase. Protože mám tam není zase taková hrůza. Oni se sice rozběhnou na vás, jo, teď vám chci něco udělat, ale jim se to nepovede totiž. Vy když skočíte tady... Dolů. Vím, že teďka riskuju. Nespadla jim ta baterka třeba? Kdyby takový kraval těma nohama. Cože by tam ještě... Neskočili tam ale taky? Mně se tak zdá, jako. Mně se tak zdá, jestli tam oni neskočili taky. Děkuji, bože, děkuji. Jo, v pohodě už to, jo. Když by mě zajímalo, kdy utekli, jestli teď, jak už jsem pomalu přicházel, nebo jak jsem právě spadl dolů, nevím. To by mě teďka zajímalo, kdy utekli. Ty vole, ty jsi parchant. Co mě děje?
myslíš? Mně připadá, kdyby ještě někdo kacel z druhé strany, jo. Jakože mi to kací nějak rychle. No ještě teď ze zadu mě přepadně to lidi. Ne, tam ne. No, tam jako fakt asi nepolez. Co, a ještě schody? Takže mi vyhodí, dobře. Nevadí, uděláme novej. To je ten malej, no? Jo. Tebe padne klacík. Jo. Tu. Hej, zase tu a spadne mikrofon. Jo, víte co, abych se tam šel podívat, jako teď pevně bych tam jako nakouk. Já tam k ním nakouknu, ale lidi. Teď jsem přece říkal, že už se jich nebojím a to taky musím dodržet. A teď nevím, jestli oni bydlí tady, jak mají tohle. Jo, anebo jestli bydlí u toho letadla. Víte co, lidi? Tohle tady vůbec nebylo, oni si to pomalu rozstavují. Za chvilku třeba, nevím, tak v 10. dílu, to už bude po celém prostě okolí, prostě úplně všude to bude. To určitě, pokud je rána chcípne, tak byste to mohli vidět teda. Vidím si to tady tak. Lidi, já to tady ale nechcu. Já jim to pak půjdu zničit, ty vole, krev nebo co to je. Jinak sorry, že jak jsem je tam viděl v tu noc, jak jsem byla ta noc, takže jsem tak mluvil sprostě, to se omlouvám, ale ono to nešlo jinak. Ale já to vidím tady skrz to, tak to je dobrý, to mi líbí. Ty vole, lidi, kdybych to dostal, tak by to byl můj první barák. Vole, ještě teď, no ještě teď mě vidět, no. Ty vole, to je jak naschval toto. Já nechci umřít. Jiu. To mi pomohlo. Já si tomu jdu dostavit ten barak. Jenom tady dám ještě tohle. To je toho nechci. Já nechci umřít. 4 klacíky, ty jo. To je moc zala. Jako kde to mám asi vždy 4 klacíky tady. To já vím, že to tady povoluju skoro skvěle. No, ale už mám 4. Tak to jsem rychle našel. Ale ne, oni už mi tady dělají kříže. No tak jako... Už jsem se začal zase bádit, protože když mi tak dělají kříže, to už mám opět. Když mi začínají to dělat ten kříže, to je to bojím. Takže, já už to asi pomalu budu ukončovat, ještě jeden postavím sem někde. Lidi, to bude v pohodě teďka, až na mě zase půjdou ti lidojedi, tak víte co, nemají šance, na mě už vlastně nemají šance, já už jsem ozbrojen, já už jsem na ně připraven, ještě 2 kameny, jo,
sakra. Je takový problém najít pár kamenů, jo? Jo je. Jdem na výpravu za kamenama, jo no. To je nejlepší, to kamenů by to mělo být jak svině, moc prostě úplně, jo, ale jako já už tady chodím na výpravy pro kameny, jo. To se najíme ještě, no. Jo, ne. Ach, jo. Tak nic, tak v dalším díle zajdem. Co to je? Co jsem to teďka sebral? Nebyl to náboj do světlice, nebo něco takového? Hala, konečně šutr. Tady by se to dalo postavit jako ten louč takový. Protože, tak ono, je to myslím, že odlákává. Nebo ono se tam můžu aj zhodit. Jo, jako já do toho musím překládat? Asi jo. No, musím. Ale lístku máme dost. Hodně jich máme teda. Zapálíme to, já si vypiju to. Já se vezmu radši ale bater. Sakra, ona už se mi asi vybila, nebo co? Nevím, proč ji nemůžu říct, nebo... Buď se mi nějak vybila, anebo... Anebo ji nemůžu říct teďka, protože není tma, nevím. To je teď... Ty bogové, jako jak mi zdrhly, ne prostě, ale tady já mám kouzelné místo, lidi. Tady vidíte, že je tam moje voda, ale tam je kousek pláže. Tady vidíte, že je voda, jo, ale když tam spadnete, tak je to přesný opak. Tak je tam pláž, jo, to ani netuší. Ty lidojedi. Lidojedi. Jeď, ti poptáci. Máme 8 bírek. No, tady máme 2 ohniště. My jsme připraveni lidi na nějaké. Bírko. Už máme jenom ty svině. Co mě lékař. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like nebo odběr. A uvidíme se u dalšího videa. A já myslím, že toto video bylo nabité prostě. Total dobré to bylo dneska, jo. Takové videa bych měl točit častěji, že jo? Lidi, pokud na tomhle videu bude aspoň 5 lajků, tak bych natočil další díl, nebo tak to bych točil takové dlouhé videa. Takové prostě, už jsou tu kanibalové. Jo, prostě takové videa to chce točit, no. Tak čau, uvidíme se u dalšího videa. Zítra, možná dneska ještě, čau. A dobře jsme si to rozehráli, lidi, jo, jako koukejte už na to, jako, jo, čau. Jo, jinak ještě, takhle daleko jsem se ještě nikdy nedostal, nikdy, čau.